Mám 50 fotek, dobrý. Když to bude na stránka. Ale Ada tady zase nebude. A potom to chce fotku i s rodičema. Ale kůž. Pak jenom autobus. Já mám čela zmrzku. Očet ještě ne, student. Tam mu zavolej. Ale ty tam máš videorežim, jak to dělá? Vaše kolečky nemá. Já mám asi 20 000 fotek. Poradte, Vaškovi, mě to je. Běžte, šup. Jo, a ta fotka je vršku.